Žila byla jednou jedna Stévinka. Byla to pořádná hranatá hráčka Minecraftu. Alex. Ne, byla to Stévinka. Protože Alex je zlá, tenhle to byla Stévinka. Alex to je její zlá sestra. To byla taková ta parádnice, který šlo jenom o to, aby měla co nejhezčí šaty, ale Stévinka tak to byla taková ta hodná, co jí na tom tolik nezáleželo, a co potom nakonec si vzala toho prince, ale to je až potom. To je až později, to už je zase jiný příběh. Teďko jsme tadyhle takhle u Stévinky, která... Je ta hodná. Je ta hodná a šla takhle a byla takhle jednoho dne vyslaná do lesa. Šla sbírat muchomůrky, protože ty v lese rostou, protože... Já myslel, že šla za... babičkou krýt. No to šla, ale byla tam takhle vyslaná jenom pro muchomůrky. Jo takhle. A proto, protože chtěli... já tam musím ale ještě něco napsat. Byla poslaná pro houby, protože její maminka, to byla Stévinka starší, tak ta chtěla večer dělat na další den houbovku. No a jak to tak dopadlo, tak neměla žádný houby v mrazáku. Bohužel její mrazák už byl velice zastaralý, byly to jenom dva bloky ironu a před nima ironové dveře s páčkou. A tenhle ten mrazák bohužel nefungoval tak, jak by si všichni představovali. No a tak museli sehnat nějaký čerstvý hřiby a mochomůrky, protože jsou prostě dobrý. No a vzhledem k tomu, že Stévinka šla a našla nějakou cestu, o který vůbec nevěděla, kam vede, tak se tam šla podívat. Protože byla to zvídavá holčina a nebála se vůbec žádných věcí v Minecraftu, ani zombíků, ani skeletonů. Dokonce jednou viděla i creepera, ani před ním neutekla a statečně ho zabila svým dřevěným mečem, který měla vždycky novej, protože si ho vždycky vyráběla z novýho stromu, tak aby ji vydržel pořádně, nebo tak, aby co nejlíp zabil toho potvoráka, který se tam před ní zjevil. Když byla takhle v tom lese, tak tam nepotkala naštěstí žádného potvoráka. Přišlo jí to divný, ale přesto šla dál, protože si říkala, přece tam něco najdu, třeba tam bude nějaký pořádný velký hříbek a nebudu toho muset sbírat až tolik a nebudu tady muset tolik ničit to podhoubí, protože neumím vyndavat ty houby. Nikdo mě to ještě nenaučil. Nějaký mykologický kurz bude až příští rok, takže musím takto. A tak třeba tam najdu jednoho velkého hřiba a toho celého vemu. Tak šla takhle na hřiby a... No, tak teďko šla na hřiby. Dobře. No a... A šla, až viděla nějakou takovou zvláštní chaloupku. Ta chaloupka ale nebyla obyčejná, byla ze Stonebricků. Byla pořádně moderní, protože v ní musel bydlet někdo, kdo byl inovativní. No, dokonce nakonec zjistila, že tam už jednou někdy byla před dlouhými a dlouhými lety. Ale pořád si nebyla jistá, kdo tam bydlel, až se podívala na zvonek, nebo ne, podívala se na schránku. Zvonek tam ještě neměli, protože se to kraftilo docela složitě a tenhle ten recept byl neznámý většině obyvatelstva z tadyhle toho kraje. No, takže si tam takhle přečetla jmenovku a zjistila, že tam bydlí nikdo menší než její babička.
Tak se tam šla podívat dovnitř. To je dobrý tak. Co jako? Promiň. A zjistila, protože si říkala, že třeba by babička mohla mít nějaký sušený houby, že by nemusela nic trhat, protože sice byla statečná a tak, ale přece jenom kdo si nechce ulehčit práci, že jo, v dnešní době, co se dá dělat, no tak si šla, tak si tam šla takhle k té babičce, no jenom že zjistila, že nikdo není doma. A tak se podívala do ledničky a když zavřela ledničku, tak zjistila, že tam stojí, že tam stojí takhle babička, nebo aspoň si myslela, že je to babička, měla nějaký sice divný velký oči a divný skin, ale přesto to byla jasná babička. Měla teda trošičku jiný hlas, ale říkala si, tak si asi babička koupila nějaký jiný mikrofon. Ne. Ale nic se neptala a čekala, jestli babička odpoví a jestli není náhodou AFK. No, babička AFK nebyla, a tak odpověděla ale jenom do chatu, protože už jí přišlo blbý říkat takhle něco tím mikrofonem, protože si říkala určitě, že přece nebudu tady takhle holčičce kazit ouška. Takže řekla ano, mám tady nějaký houby, tamhle v té přihrádce. Ale to by si se musela takhle pořádně sehnout a vlízt si do té ledničky, protože jinak tam nedošáhneš. Je to totiž až úplně vzadu v posledním fochu. No, tak se holčička takhle schoulila dolů. Ale zdálo se jí nějaký divný, že babička najednou přivírá vrátka. Tak se jí ještě zeptala. Babičko, kde to máš, kde jsi vzala prosím tě ten nový mikrofon? Babička se zarazila a dělala, že chvilku nevnímá a že je AFK. No, jenomže nebyla a holčička to moc dobře poznala, vzala kousek zabalíkovaného ledu, který tam byl takhle v ledničce v tvarovači. A babičku, nebo minimálně tu domnělou babičku, která to údajně měla být, tak tu takhle zakostkovala a začala utíkat pryč. Bohužel babička měla pořádný krumpáč s Efficiency 5 a se silktačem a hrála na verzi 1.8. To znamená, že mohla rychle kopat všechen led a byla rychle spasti venku. Holčičku, protože stévinku velmi rychle chytila, protože měla velké nohy a dala jí do mrazáku, aby si jí mohla večer ugrilovat. Jenomže to nebyla žádná babička, byl to ve skutečnosti zlej vlk, který měl červený oči a normálně šel jenom po ovečkách. Jenomže tadyhle to byla nějaká baglá verze a tak šel i přímo po stévince. No a dokonce se vydával i za její babičku. Byl to nějaký zlotřilej vlk. Nejspíš ho naved Herobrine. Poté co Stévinka byla už nějakou chviličku u ledu, zjistila, že v ledničce je taková malá skulinka a chtěla se skrz ní protáhnout. Moc jí to nešlo, protože byla celá stuhlá, a tak začala ze všech sil křičet takhle z ledničky, protože už věděla, že tam ta osoba, která se vydávala za její babičku, šla někam ven, nejspíš
nejspíš zabojovat si s pigmenama, hodila se předtím do gala. A takhle Stevinka křičela, až ji slyšel Hajnej. Byl to nějaký neznámý Hajnej z vedlejšího lesa. Ale i tak přišel do tadyhle toho domu a hledal, nic tam nenašel. Slyšel pořád nějaký zvuky, ale nevěděl, odkud to jde, tak si tam takhle sednul ke stolu a čekal, až se vrátí majitel tadyhle toho domu naspět. Dlouho se nikdo nevracel, ale po dlouhých 3 hodinách plných útrap, kdy se mu chtělo na záchod, protože nikdo si v tadyhle tom domě záchod nepořídil, protože zkrátka neznali tradice, tak po tadyhle těch dlouhých hodinách čekání přišel někdo, kdo byl oháklej pořádně ve zlatým brnění, měl zlatý chestplate, chainový kalhoty a diamantový bodky. Byl to zkrátka fešák. Vypadal jako nějaká žena, která by mohla vlastnit tadyhletu chaloupku. A tak se jí zeptal, odkud jde ten křik. Protože nevěděl vůbec, neměl zdání a za celou dobu, co takhle seděl, tak jenom odpočíval po náročné cestě, koukal se do mobilu a hrál PE verzi. No. Taková ta osoba se ale docela zlekla, že by mu mohl zabavit jeho večeři. Teda její večeři. Takže si tam ta osoba vytáhla z kapsy svůj nožík a který byl jenom v nějakých módech, že ano. Ale stejně ho tato osoba měla, protože byla velice OP, a tak vytáhla nožík na Hajnýho. Hajnej se velice lek, ale řekl si, všude dobře doma nejlíp, a tak si rovnou vlez té osobě do žaludku a byl snědený. Říkal si, třeba se tam odsud jednoho dne dostanu. V jaký formě, no těžko říct, ale jednoho dne to zvládnu. No. jak řekl, tak udělal. A už se soukal domnělé babičce do krku, která byla vlastně... No. No ne, on se soukal do krku, on šel dovnitř, jakože vlez si takhle do babičky. A pak se soukal babičce do krku. No ne, on se nám teprve dostává teďko. A ve chvíli, kdy už tam nějakou dobu pobýval a kdy ho žaludeční šťávy ještě nestačily strávit, protože přece jenom jsou to Minecraftové postavičky, že jo, tam to nefunguje tak rychle jako v reálu, tak si tam takhle rozsvítil lampičku a začal si číst nějaký takový ty návody, různý Minecraftové knížky, protože je pořád nosí po kapsičkách, protože má velký kapsičky. Tak si tam začal číst takový návody a zjistil, že jsou úplně k ničemu, že stejně nic takovýhleho užitečného se tam moc nepíše. Potom, když tadyhle to už konečně nějak tak všechno přelouskal a kdy usnul spokojeně, protože zjistil, že je tam krásný teploučko a že takhle občas tam přibude nějaká dobrůdka, tak slyšel zase nějaký křik, ale pořád nevěděl, o co se jedná. To bylo tak totiž, že babička zrovna tahala Stevinku z mrazáku a začala si ji připravovat k večeři. Jenomže Stevinka byla pořádná děvčica a tak všechno tadyhle to zvládla naprosto na jedničku a přežila úplně všechno. Dostala se k babičce do žaludku ještě živá,
ač se babička snažil, nebo ač se vlk snažil nějak tak holčičku připravit, tak nepovedlo se mu to a snět jí nakonec ještě živou. Ještě teplej chleba si na ní si dal potom takhle jako zákusek, protože toho bylo málo. Jakmile holčička byla v žaludku, vlkovi v něm začalo kručet, nějak tak mručet a všechny možný zvuky se ozývat. A začala přemýšlet, že zajde na záchod. Jenomže žádnej neměla a tak musela chudinka trpět. Poté hajný se Stévinkou začali přemýšlet, jak se z toho dostat. Vůbec neměli ponětí, ale naštěstí Stévinka měla sebou ještě ten meč, na který měla poslední použití, měla už tam nulu. Naštěstí byla chytrá, znala zkratku F3 plus H, takže si ji zapla a koukla se, že ještě pořád může tyto dva z toho dostat. No, naštěstí byla obratná a viděla film, ve kterém se takhle lidičky dostávali motorovou pilou ze žraloků, že jo? A tím pádem věděla přesně, co má dělat. Rozřízla vlkovi břicho, dostala se z něj, napřed teda vystrčila hajnýho, který vypadal jako novorozeně. A jakmile se tam odsud dostal, pomohl jí dostat se z vlkova břicha a byl od té lásky a vlka zachránil. Zachránil ho tak, že si vzal všechny zásoby z té ledničky, nacpal mu je do břicha, aby neměl nikdy už hlad a aby už nikdy nechtěl zabíjet žádný Stévinky, žádný Alex, žádnýho hajnýho ani nikoho jinýho a šel pryč. Holčička tam chvilku ještě čekala v domově své babičky, protože si říkala, co kdyby se náhodou vrátila, kde vlastně vůbec je. Zjistila, že nakonec ještě někdo takhle křičí z té ledničky a babička, ano, byla to celá babička. Byla tam takhle schovaná v horním šuplíku. Jak se tam vešla, to se mě neptejte. Byla zkrátka skladná, byla to gymnastka. Jakmile se dostala babička z ledničky, začala se rozmražovat a jakmile se rozmrazila, dala Stévince všechny houby, které si přála, udělala jí houbovku a poslala i kousek houbovky mamince, aby nemusela vařit. A Stévinka se vydala na cestu a pokud se nic nezvrtlo, pokud nenašla žádného dalšího vlka, tak šla dodnes. Šla totiž až do Farlands. Tak to je jiná. Jo. Já myslím, že tenhle to je všechno. Konec z pohádky je zvonec. Ne, to se říká jinak. No, tak dejme tomu, že takto. Konec a pohádky je zvonec. Tak jo.